Babi. Tak takhle to drž, jo, jenom. Takhle. Jak? Takhle to drž, takhle jak prostě koukáš. A Aďo, les nahoru. Ty už to natáčíš? No, už to natáčím. A koukáš ho takhle, tě vidět, co dělá. No, utíkej. Vidí ty nožičky? Jo. Ještě. Leze dolů. Tak. A ještě poleze Adámek nahoru. Jdi takhle dál s tím, ať je to vidět. Ještě půjdeš nahoru. Ještě to vylez, Adámku, aby jsme to natočili ještě dál, ať vidíš celou tuto z dálky. Adámečku. Tak les nahoru. Adámku, nahoru. Tak lezeš. Adámek sám. Ještě? Běž se podívat, co jsou tam za krabičky, běž. Pojď, co máme krabičku. Aďo, vylez tam, no, hop. No, ještě nahoru. Ještě jednu nožičku, tak. Ještě. No, to mohlo upadnout. No, krabičky tady jsou, viď. No a pojď dolů. Pojď dolů, sám. No ano, jsou tam nějaký ty nudle. Tam jsou. Ano. Taky. Co jsem dostala? Krásný, krásný, no ty jsi tam dala prsty a on si tleskal. Jo, pro mě, jsem nevěděla, že tam je kamera.